Hezký nedělní večer vám přejem všem našim posluchačům, kteří jsou ochotni nás sledovat. Vítáme vás konkrétně u 5. dílu PBT Online. Samozřejmě vám přejeme pěknou první adventní neděli. A já bych to dneska vzal trošku netradičně. Sami na obrazovce asi vidíte, že máme tady dva hosty. A dříve, než jim dám slovo a než je představím, tak bych chtěl poděkovat i někomu tak trošku, řekněme, za oponou, který se zasloužil nebo spolu zasloužil o to, že tyto rozhovory vedeme a pomáhá nám i v online trénincích. Je jim konkrétně Martin Schwarz, který zastává několik rolí, a to je střiháč a kameraman a zvukář a dalších mnoho funkcí, takže za tomu tímto děkuju. A teďka bychom přešli k našim hostům. Jak už jsem řekl, vítám tady dva moje svěřence, konkrétně Štěpána Havlína Čau. a Kubu Šépku. Ahoj. Kluci, dlouho jsme se neviděli. Využiju to k tomu, abych trošku jako váš trenér zjistil, jak jste v covidové pauze zapracovali na své muskulatuře, jak jste se udržovali. Takže třeba Štěpánovi položím na úvod otázku, jak mu je bez míče od 22. října. No, tak od míče je mi docela těžko, protože jsem dlouho nedržel balón. Určitě mi to chybí a chtěl bych už se brzo vrátit. Uvidíme, jestli ve čtvrtek se případně vrátíme. Ale zase je to prostor pro to načerpat novou motivaci, asi bych řekl, a těšit se zase na beach, no. Dobře, chápu. Ještě nám teda na úvod řekni, kde jsi přišel k téhle nové fasádě. No, tak to byla taková patálie, že jsem tak si hrál s Jindrou Zavadilem a nějak jsme to nevychytali a narazil jsem do stromu. A trošku jsem spadnul. Tak mám tady nabušené čelo. Kubo, jak ty si užíváš covidový pauzy od sportu? První 14 dní jsem tak trochu proflákal a tak jsem chytil impuls a nějak jsem začal trochu něco dělat. Jak jsme dostávali i právě jako cvičení od kondičního trenéra Patrika Křížaly, tak jsem se snažil něco dělat, ale právě no, moc se to. Právě jsem chytil nějak ten impuls, ale trochu jsem to hned ze začátku přehnal. A zase jsem týden nemohl cvičit. Rozumím. Tak to potom rozebereme někde solo, tenhle ten přístup a zhodnocení toho, jak si do toho šlapal nebo nešlapal. Každopádně mám na vás takovou otázku. Řekněme, že jsme prožili nějaký lehce netradiční období, už jenom v tom, že jsme trénovali v nějakých omezených skupinkách a poměrně dlouho jsme trénovali ve venkovním prostředí. Můžete nám říct, jak příliš to bylo odlišný, vzhledem k tomu, že jste přece jenom ty vnější vlivy zažili, typu horšího počasí, většího větru, větší zimy? Tak mohli byste rozebrat, co se týče chování míče, ball kontrolu i přípravy toho těla na nějakou zátěž v tomhle tom, řekněme, nevlídném počasí. Tak já bych řekl, že asi určitě je potřeba se kvalitně rozcvičit, rozproudit krev v těle, aby člověk určitě nezadebat právě v těchto počasí, v tomhle počasí. Dále balon je o něco, bych řekl, třeba když prší, tak je těžší, takže je to náročnější celkově. Když je zima, musí se člověk udržovat víc jako v rauši prostě. I trenér to musí, ten trénink tomu uspůsobit, což určitě Ondra dělá, abychom se udrželi teplý a nebyly tam dlouhý prostoje. No ale jinak je to prakticky stejný, no, jenom si člověk musí víc oblíct a lépe rozcvičit. Kubo, máš tomu ještě co dodat, nebo Havlis tradičně vyčerpal všechno? Jo, tak asi jak řekl Havlis, tak ta rozcvička je základ, protože to tělo je samozřejmě mnohem víc náchylnější v zimě na nějaký zranění. Takže asi tak. Já ještě jenom řeknu a shrnu, že kdyby náhodou někdo naše dva hosty znal trošku méně, tak sami asi slyšíte, že používám nějaký, řekněme, dvě přezdívky. Kuber, myšleno Kuba Šepka, a Havlis, Štěpán Havlín, ale to je jenom tak na okraj. Já bych se chtěl ještě zeptat na otázku týkající se covidu. Co si, prosím vás, myslíte o nějakých jako dalších omezeních? Teď nemyslím těch vládních, ale spíš naopak, co jste dělali jako jinýho. Jestli jste se drželi doma, nebo se pokoušeli udržet zdraví tím, že jste jedli víc vitamínů, nebo něco konkrétně takovýhleho. Dám slovo teda Kubovi, který teďka mluvil na mě. No tak přes tu karanténu jsem se nějak
snažil zlepšit výživu. Jsem dostal třeba kontakt na výživu poradkyni dokonce od Martyho Tichýho. A takže teďka je tak na denním pořádku kilo tvarohu. Pusta posilka, ale... Tak dohle jste něco speciálního. Já jsem se ten covid snažil vzít tak na nějakou příležitost. Takže jsem nějak pracoval na sobě, na nějakým svým jako vývoji životním a celkově jako kam se ten můj život bude uchylovat. Potřeboval jsem si něco srovnat, což si myslím, že jsem si srovnal. Takže pro mě covid nebyl tak špatný, jak se zdá. Zajímavý. Chceš nám tomu říct ještě něco jako podrobnějšího, jestli jsi srovnával jako nějakou osobní složku života, tak, nebo tu sportovní, nebo co se týče studia, nebo... Asi jsem si srovnal, že studium potřebuju, protože tak, bez toho to dál jako nepůjde. Myslím, že rodiče jsou rádi, že jsi to uvědomil. A jako zjistil jsem, že mě to jako teda baví, určitě, což je důležitý. Sportovně jsem si ujasnil, že je třeba prostě jenom vytrvat, bych řekl asi. Jako počkat si na to, až ta správná chvíle přijde a furt makat a být trpělivý a pak, když by se to náhodou nedostavilo, tak pak to nějak řešit, ale být jako trpělivý a počkat si a když to pak přijde, tak to přijde. Dobře, já bych chtěl jenom ještě našim posluchačům připomenout to, že se kdykoliv můžou kluku na cokoliv ptát. To znamená, že opravdu pokud máte nějaké otázky, tak zkuste klukům položit, jo. Myslím si, že by taky bylo fajn, kdyby iniciativu převzali samotní diváci. Věřím odpovíme tomu, vám s Kuberem všechno. Vlastně, věřím tomu, že kluci vymyslí adekvátní odpověď. Já bych přešel samozřejmě dál, už vás nebudu tolik trápit samotným covidem a těma opatřeníma, ale zajímá mě online výuka. Většina hostů tady před vámi už dostala několik mnoho otázek spojených s tím, co se týče online výuky. Vyhovuje vám to víc? Myslím tím, jako jestli vám nechybí ta socializace, případně jestli je lepší, že uspoříte čas cestováním a tak? Asi první týden, když jsme se přesunuli teda ze školy domů, tak mi víc vyhovoval, že jsem mohl být doma zapomněl v první škole, přitom se učit, ale tak teďka vzhledem k tomu, že jsem třeba v maturitním ročníku, tak úplně cítím, že asi to nevede jako k lepším zítřkům a že bych se potřeboval něco naučit. Mm-hmm. A ta škola je teda v tomhle dost omezená. To chápu, Havli, chceš doplnit? Já bych asi doplnil to, že určitě se člověk jako ušetří čas nad tím cestováním, jenže já jsem ten čas ušetřil, ale neřekl bych, že jsem ho jako správně zužitkoval. Že jako dřív jsem sice 3/4 hodiny do školy cestoval, ale teďka se o 3/4 hodiny válím díl v posteli, takže bych jako neřekl, že... Co se týče regenerace, to zase není úplně špatný, pokud je po čem regenerovat. No tak. Právě, pokud je po čem regenerovat. A pak ještě, že asi bych řekl, že ta online výuka má nějaký jako určitě smysl v této době, že třeba dost se to lišilo od té první vlny k té druhé vlně, kdy vlastně v první vlně jenom ty, co opravdu chtěli, nahrazovali výuku, teďka už je to opravdu, že všichni se tomu dali, ale ještě si myslím, že to není teda doladěný a jen jako na čem pracovat. Ale jinak rozumím. Spokojenost. Kluci, a spolu s tou výukou mě ještě napadá jedna záležitost, opět spojená s tou socializací. Cítíte se nějak po psychické stránce trošku omezený i v tom mimo sportovním a mimo školním životě? Myšleno, že nemůžete chodit do kina, řekněme do restaurace, samozřejmě myslím na večeři, ne na pivo a takovýhle věci, jako skličuje vás to hodně, tato vládní omezení? Já bych řekl, že asi nás to jako dost svazuje v tom, že to není jako normální život. Dost mě to třeba svazuje i v tom, že se jako doma víc hádáme, třeba s rodičem a mám větší rozpory, jde to vidět i jako v různých jiných aspektech. Takže si nemůžu jít třeba odreagovat právě do kina, nebo nemůžu jít s někým na večeři a pozvat někoho, nebo tak nějak. A... Tak tady máme prostor právě pro vaše otázky, Havlis vám trošku napověděl. ale jako jinak je to prostě doba, která se asi musí přečkat a vydržet. Kubo? Tak jako ten sociální život hlavně s těma lidma jako ze školy vymizel trochu, ale tak když jsme ještě měli vlastně 14 dní potom, co zavřeli školy, jsme měli tréninky,
tak vlastně jsme se mohli scházet aspoň s těma lidma z toho volejbalu, no ale teďka na to dost, jako všichni, bych řekl, že všichni trpíme. Doufám, že koncem příštího týdne, respektive ten přes příští týden už se potkáme i na sportu. Takže když to shrneme, tak to má na vás spíše teda negativní vliv, jo? Chápu to správně, nebo na ten kontakt s okolím, že vám to prostě chybí. Chybí, určitě nám to chybí, určitě nám to chybí. Kluci, tak abychom přešli zase k beach volleyballu, ještě pár nějakých obecných otázek. Řekněte mi nějaký počasí, ve kterým se vám opravdu dobře hraje. Každý to má trošku jinak, někdo preferuje horko, někdo déšť, tak řekněte, Kubo. Přesně 20 stupňů Celsia, bez větří. Ne, asi. Nevím, tak takový ideální beachový počasí, co si asi každý dokáže představit. Tak to, na to se právě trošku ptám, jako třeba ideální beachový počasí, když budeš někde na pláži a bude tam 45 stupňů pravý poledne, tak já nevím, já jsem tohle zažil ne jako hráč, ale i na lavičce jako trenér a bylo to konkrétně v Kataru, tak tam si ideální beachový počasí jako takhle nepředstavuju, byť jako nemusí mít 10 stupňů a déš, no ale tak... Takže je to něco teda... na český podmínky trošku jako ideální, myslíš, jo? Asi jo. Dobře, a Havlis? Já bych teda řekl, že pro mě ideální počasí asi záleží na tom, jak proti komu hraju. Že někteří hráči mají vynikající servis a potom je třeba dost problém, když je vítr, protože když jsou proti větru a skáčou, tak prostě je toho těžší. Pak jsou naopak jako týmy, proti kterým potřebujeme, abychom měli my hlavně dobrý příjem, dobrou náhru a pak nejsme třeba silný tak na nahrávce, například prstama, takže si to nemůžeme zrychlit, takže to je pak pro nás třeba problém. Takže vítr mě upřímně teda moc nevyhovuje, ale dokážu si s ním popasovat. Chápu, hezká odpověď. Kluci, ještě mám otázku týkající se olympiády. Nejdříve bych se zeptal, jestli opravdu věříte oba dva tomu, že v následujícím kalendářním roce nás čekají olympijské hry. Ano, věříme. Čekají nás. No, dobře. Čekají nás. Pochopil jsem. Teď by mě ještě zajímalo o té olympiády pár dalších otázek. Doufám, že věříte tomu, že stejně jako já, že se tam dostanou naše týmy, teď opět nemyslím konkrétně vás, byť bych vám to přál, ale řekněme, že cílíme až na ty budoucí, tak kolik myslíte, že tam bude startovat českých týmů? Případně jaký, pokud si to troufnete říct na hlas? Tak já bych asi řekl, že si myslím, že tam budou, doufám, že tam budou startovat dva týmy a jsou to naše české jedničky, bych řekl v obou kategoriích, jak mužích, tak žena. Kubo, myslíš si, že to budou dva týmy, nebo naopak méně víc? Já myslím si, že to bude skoro celá Česká republika. Tak vzhledem k tomu, že jsou kvóty na jeden a jeden tým, respektive dva a dva, teda, tak uvidíme. No a teďka, abychom si trošku zatipovali, abychom zkusili naše štěstí, protože vím, že minimálně jeden z vás je takový vášnivý sázkař, tak nechci říkat kdo. Tak mě zajímá, kdo si myslíte, že urve nějaký medailový pozice, jak v mužský, tak v ženský kategorii? Tak samozřejmě myšleno stále v Tokiu. Jako, co si myslím? Já si myslím, že to určitě tam bude brazilský zastoupení. To tam jako většinou bývá a asi tam bude. Takže těm bych to i přál. Ale upřímně si myslím, že to vyhrajou Američani. Líbí se mi tam například Taylor Crabb, který nevím, jak tam má americký svaz zmáknutý, jak se tam posílají, to úplně nevím, ale například Taylor Crabb s Gibbem se mi jako hodně líbí. Takže ty bych určitě viděl na medailových příčkách. A v ženské složce? Ženskou složku bych raději nekomentoval, protože tam je to, jak bych to řekl, velmi nevyspytatelný sport a nejde úplně říct, kdo by tam vyhrál. Je tam velice vyrovnaných týmů a u žen je opravdu všechno možné. Kubo, co myslíš ty? Tak za mě v mužích první místo úplně jasný. Perfect Fire. Kéž bys měl pravdu. No a... Ale ženskou bych taky radši nekomunikoval, jako je to nemám v Merku.
nesleduji, nejsem úplně schopný říct. Tak to neříkej nahlas. Tak já, kluci, teda výjimečně si taky dovolím typovat, aby až se na to někdo bude za rok dívat, tak aby mě mohl to když tak vyčinit. Možná toho budu za chvíli litovat. Ale v chlapek to typuju celkem jednoznačně. První čtyři týmy budou z Evropy. To znamená, Norsko-Rusko bude v finále a Česko-Itálie bude boj o bronz. Samozřejmě o bronz bude slavit Perušič Weiner a vítězství bude Mose Sorumem. A u ženských si naopak myslím, že to bude absolutně obráceně. To znamená, že Evropanky bohužel pro naší republiku nebudou na první čtyřech postech, takže si myslím, že ty první čtyři posty obsadí Amerika, Kanada a Brazílie a jeden z těchto států tam bude dokonce dvakrát. Tak schválně uvidíme, jak to za rok dopadne. Kluci, tak teďka jsem vyčerpal zhruba ty obecní otázky. Využiju tady chviličku k tomu, že se jeden náš společný kamarád ptá Havlise, jestli se po zimní přípravě odhodláš k tomu nahrávat prstama. Odhodlám, jenom nevím, jak to bude snášet můj parťák. Řekl bych, že dokud to bude do dvou dvojáků zase, tak je to přijatelné. Dobře. A já už teda přejdu k nějakým takovým osobnějším otázkám. Vždycky je budu cílit konkrétně. Začnu u Kuby vždycky jakou sérii jedný, dvou, třech rychlých otázek, už takový trošku osobnější. Teďka už jsme se jako tak trošku naladili, doufám, na společnou notu, takže teď to začne sršit tipem, doufám. Uvidíme, jak to hodnotí diváci. Kubo, hned jako začnu z ostra. Přece jenom jako tvůj trenér a myslím si, že ne sám, jako vím, že přece jenom hodinky nejsou tvoji kamarádi. To znamená, že často chodíš jako někde pozdě. Tak se tě chci zeptat, jestli opravdu, co se týče těch pozdních příchodů, teďka i v této covidové době a při online výuce chodíš pozdě i do vyučování touhle s tou elektronickou formou. Tak já jsem sem přišel včas. Já nevím, ale otázka zněla, jestli chodíš včas na online výuku. No, tak nebudu lhát, už se mi párkrát povedlo zaspat na jednu hodinu. Ale jako většinou se snažím jako chodit včas. Tak jenom tak pro diváky nám řekni, jak daleko to máš teda z postele ke stolu, kde asi probíhá ta online výuka. No tak ráno se to zdá dál, než vypadá. Dobře. No. No, tak když už jsme u toho práskání vůči tobě, tak já mám ještě jako jednu takovou doplňující otázku na toto téma. Přece jenom si známej tím, že poměrně často jsi jakoby na můj pohled docela výřečnej v tom, jak máš jako nabitej denní program. Tak se tě chci zeptat, když teďka šetříš poměrně hodně času cestováním do školy, ze školy, z tréninku na trénink, možná nějaký další aktivity, které teď nemůžeš dělat, jako využíváš tu, řekl bych, jako nemalou část dne, kterou jakoby ušetříš k nějaký jako seberealizaci, nebo prostě jenom díl spíš, nebo s prominutím víc proflákáš, nebo tak vnímáš to vůbec? Jo, tak určitě, jako je tam víc toho volného času, a který teďka teda především věnuju teda škole, abych měl předem nějaký věci jako připravený a pak měl třeba naopak na konci roku víc volného času právě na ten beach. Tak to je fajn, když to při maturitním ročníku si takhle uvědomíš. No, předem připravený. Občas se to nedaří, občas jo. Rozumím tomu. Tak Havlis, přejdeme k tobě. Tak nějaký otázky trošku na tělo. Jsem s nima. Přece jenom řekněme, že pocházíš z takový bíčově docela proslulý rodiny, jak kvalitou, tak kvantitou. U vás to platí dvojnásob. Tak mi prosím tě řekni, kolik vlastně z vaší rodiny, myšleno rodiče a tví sourozenci, se k beach volejbalu nějak přiblížilo, ať už hráčsky, nebo řekněme i nějak jako zákulisně myšleno z pohledu třeba tvýho bratra Krištofa. No tak u nás hrajou beach, řekl bych všichni, kromě jednoho bratra, který si teda vykloubil rameno a bohužel nemůže hrát. Mm-hmm. Jinak nám, jak jsi zmínil toho Krištofa, tak právě Krištof nám do naší rodiny přivedl ten beach volejbal a byl mu jako dost blízký. Tehdy začínal na Strahově, ještě pod mladým vlastně Javaronokem. A
Řekl bych, že potom se vrhnul na kariéru nějakého, jako snažil se být z beach volejbalového hlediska jako tomu pomoct a rozšířit například dost jako povědomí, řekl bych, o třeba dětských kroužkách a tak. Jenže potom se nějak nepohodli a skončilo to. Takže teďka se věnuje v rodinné firmě. Rozumím. No a ještě teda, když zůstaneme u tvý rodiny a beach volejbalu, tak hodnotí se jako rozhodně nejlepší hráč vašeho klanu? Já si myslím, že nemůžu se hodnotit jako nejlepší. Určitě nejsem nejúspěšnější, takže tím pádem bych se nehodnotil jako nejlepší. Ale řekl bych, že ostatní sourozenci už to nehrajou a tak, jak to hraju já, takže bych řekl, že nejsem nejlepší, ale mám jako, tomu nejdíl. Vydržel jsem u toho zatím nejdíl a doufám, že u toho ještě vydržím. Havles, ještě poslední věc tohoto charakteru, zase spojená s vaší rodinou. Tímto zdravíme Havlínovi. Já bych se chtěl zeptat, protože jsi jako známý výřečník, jako máš na všechno odpověď, na všechno argumentaci, tak by se tě chtěl zeptat, jestli jako prvopočátek nebo prapůvod právě toho výřečnictví není třeba jako v rodině, že přece jenom, jestli jsi nejmladší nebo jeden z nejmladších dětí vaší rodiny, jestli jsi jako neměl těžký se k tomu slovu dostat nebo se nějakým způsobem prosadit. Řekl bych, že jsem to měl těžký, ale určitě jsem to zvládl, jako vždycky jsem si jako prosadil to, co jsem potřeboval. O tom samozřejmě nikdo nepochyboval. ale řekl bych, že určitě to na mě zanechal nějaký vliv, no. Jelikož všichni mý sourozenci jsou dost podobného rázu jako já, tak je to pak dost těžký se tam jako zorientovat, když si každý chce prosadit svůj názor a teď tam není 5 lidí, co se debatuje, ale 10. Takže to není už pak taková sranda. Rozumím tomu. Se na nějakým kompromisu například. Tak je fajn, že se prosadil. Kubo, prosím tě, přejdeme k tvý reprezentační kariéře. Můžeš nám a především posluchačům se pokusit udělat nějaký výčet, na kolika mezinárodních, řekněme, reprezentačních akcí si už byl? Asi nemyslím tím úplně mevzu, ale Evropu jo. Nebo svět. No tak odehrál jsem teda 3 mistrovství Evropy. První jsem hrál s Jindrou Zavadilem před vlastně více jak 2 rokama teďka v Brně. Mm-hmm. Další teda, protože jsme s Jindrou vlastně byli jiný ročník, tak jsem si hledal parťáka. A další jsem teda odehrál s Ondrou Heřmanem v Bádenu a teda tenhle ten rok s Tomášem Semrádem. MEU 20. Dobře, takže doplním, že ty první 2 byly do 18 a teďka do 20. Rozumím tomu. Když bych znova zůstal u těch reprezentačních výjezdech, nebo oni teda paradoxně 2 byly v Brně a jedny opodál skoro ve Vídni nebo v Bádenu, tak jaký hodnotíš jako nejtěžší a případně z jakého pohledu? Jaký z těch turnajů jako byl pro tebe složitý? Tak asi hned ten první, protože jsem s tím neměl vůbec žádnou zkušenost a právě bylo to pro mě úplně nový. A jinak asi každý první zápas, každý ten rok, to bylo nejtěžší, protože vždycky jsem hrál celý rok na české scéně a potom to je teda velká změna. Tomu úplně rozumím. Ještě mi prosím tě řekni, když jsi jakoby na tomhletom mezinárodním turnaji, vnímáš prostředí, ve kterém seš, myšleno, že přece jenom zažil si 2 v Brně a řekněme jedno v zahraničí, v Rakousku, vnímáš nějak to domácí prostředí nebo to prostředí obecně? Jo, tak určitě třeba právě v Brně, jako je to, byla to velká pomoc, jako že jsme tam měli okolo to publikum, jako to rozhodně nás nějak jako zvýhodňovalo proti ostatním hráčům. A tak já nevím, ale jako... Ne, myslel jsem to třeba i tak, jestli ti pomohlo jakoby domácí prostředí v tom, že třeba v Brně si mohl během roku zahrát několik turnajů, případně tam jít na nějaký soustředění, kdežto v Bádenu si předtím nehrál. Jestli to hodnotíš i jinak, než tím třetím hráčem na hřišti v podobě diváků. Jako 100%, no, že jsme si to mohli jako předem vyzkoušet. No, nevím, tak v Brně už jsme byli xkrát jako za těch spoustu let a rozhodně jako
to byla jenom výhoda, jako, že jsme tam měli možnost takhle trénovat a hrát ty turnaje. Paráda. Havlis, tebe bych se jaký zeptal na nějaký mezinárodní turnaj, případně výjezd na mezinárodní akci. Řekneš našim posluchačům, jestli už si měl nějakou možnost se reprezentačně ukázat? Řekl bych, měl jsem možnost reprezentačně ukázat, ale určitě ne na takový úrovni jako tady Kuba. Jel jsem na ty zmiňované mevzy, méně slavné, ale myslím si, že určitě jsem tam nazbíral nějaké zkušenosti, ale chtělo by to určitě posunout na tu evropskou, případně světovou úroveň. Mm-hmm. Ale o to bych rozhodně prásknul, a to v tom nejlepším jakoby pozitivním slova smyslu. Letos si troufám říct, že jste měli s Vítou Benešem opravdu solidní sezonu v chlapské kategorii. Chtěl bych se tě zeptat, jako k čemu to přisuzuješ, nebo kde se to prolomilo, protože můžu tady divákům prozradit, že jste obsadili několik, řekněme, semifinálových účastí na českém poháru mužů, což přece jenom jako pro tak mladý kluky, jako jste vy, je poměrně jako, řekl bych, paráda nebo dobrý výsledek, tak k čemu to přisuzuješ? Řekl bych, že určitě to přisuzuju našemu jako celkovému týmovému fungování, že jsme si s Vítou opravdu sedli, promluvili jsme si, každý jsme si řekli, co každému vadí, nějak jsme si srovnali prostě, kam ten tým má směřovat. A pak to jako druhý faktor bych určitě viděl podporu rodiny, protože není to jenom o tom, že se tam na ty rodiče vás přijdou kouknout, ale mě opravdu máma připraví perfektní svačinu na celý víkend a jako vím, že tam mám tu oporu i v tom jídle a pak se mi hraje líp, cítím se líp. Takže bych řekl, určitě ta podpora, a to je nejenom od rodičů, ale například i od táty Víti, Petra Beneše, který s náma opravdu jezdí na skoro každý turnaj a je tam s náma, je to opravdu příjemné jako cítit i tu podporu, že když se nedaří, tak opravdu tam někdo za váma je a víte, že vám třeba může nějak pomoct. Chápu, dobře. Ještě si dovolím jakoby rozvinout tuhletu domácí scénu turnajovou. Když jste nazbírali nějaký tyhle ty, řekněme, čtvrtá místa, nebo nevím přesně teďka, kolik jich bylo, tak mě zajímá, nebyl potom výsledek v podobě čtvrtého místa z mistrovství České republiky do 22 let jako drobným zklamáním? No, já bych jako, neřekl bych, že by to bylo zklamání, protože ty, co se umístili před náma, standardně většinou se umístěvali i na těch českých pohárech před náma, takže bych určitě neřekl, že to bylo zklamání. Mohli jsme skončit už den předtím, například tady s Kubou. Tak myslel jsem to trošku jinak, jestli jste třeba nepomýšleli aspoň, ne aspoň, ale v koutku duše. Určitě jsme pomýšleli na medaily i s tím ohledem, že jsme například pak zjistili, že se tam vlastně uvolnili jiné spoty na mistrovství Evropy, tak to potom jako hodně zamrzí. Mm-hmm. Ale čtvrtý místo taky místo. Souhlasím, já to jako nepovažuji za neúspěch, jenom jsem chtěl znát jako váš pohled na věc. Vrátím se ke Kubovi. Kubo, prosím tě, ty seš především polař, nebo řekl bych, že seš jasný polař. Zajímal by mě tvůj vztah k bloku. A to jak z pohledu toho, jestli se nebojíš občas na ten blok ve hře zajít, když si to, řekněme, situace žádá. A taky opačně, jak vnímáš jakoby roli toho svého blokaře, ať už to byl historický Indra, nebo teď je to Tomáš. Jestli si tak v hlavě jako vyhodnocuješ, to sakra, to musí zablokovat, nebo něco takového. To by mě zajímalo jako tvůj pohled na blok. No tak jako teďka, když hraju s Tomášem, tak například jako určitě jako obrovská výhoda, že má ty 2 metry, to asi jako všichni vidí na první pohled. Ale no. A sám jako... na blok se chceš někdy dostat, nebo radši ne? No tak když vidím, že třeba jako Tomáš to už rozhodně nestíhá, tak tam teda jdu, jako nepřináší to teda nikdy žádný jako ovoce úplně, ale tak když vidím, že to nestíhá, tak je to asi lepší, než aby tam byla prázdná brána. Souhlasím. Kubo, prosím tě, udělej nám nějaký rychlej výčet předností. Myslím, jak samozřejmě těch tvojich jakoby osobních nebo osobnostních, tak samozřejmě těch volejbalových. Tak osobnostní, nebo ta volejbalová je asi ten herní projev určitě, kdo mě zná, tak
Ne, já bych si s tím to jako nedělal legraci, jo. Kuba podle mě letos velmi zapracoval na radování se z úspěchů a z jednotlivých jako dílčích úspěchů, takže já, tebe já chválím. Já jsem si teda legraci dělal, ale... Tak díky za podporu. Ne, já nevím, tak třeba přijde, že třeba na tu hru jako se snažím trochu přemýšlet, jak to takticky zahrát proti soupeři. Jako jaký jsou naše výhody, jaký jsou jejich výhody a nějak to jako zkusit jako využít. Mm-hmm. A kdybych navázal na tuhle tu otázku, tak řekněme tyhle ty klady, které si teďka vyjmenoval, jako jsou tím základem, díky který ses dostal do té mládežnické reprezentace a ty 3 roky po sobě si jel na ty vrcholné akce, nebo myslíš, že to je souhrou náhod, že seš extrémně talentovaný, nebo máš superovou partu lidí, se kterou trénuješ, případně prostě byl zrovna slabý ročník tvůj, jako co se týče narození, nebo jak ty to vnímáš z pohledu hráče? No, tak vnímám to jako asi především obrovskou souhrou náhod a ten nemusíš být tak skromnej, to klidně řekni. Já nevím, tak asi i obrovskou podporou jako z Nížku, jako trenéru, taky od rodiny. A no, já nevím, já si osobně myslím, že jsem jako do toho byl vždycky hrozně zapálený, jako snažil jsem se prostě přijít na jako všechny možný fíle a nějak se snažit jako zdokonalovat. Mm-hmm. Sám se v různých jako herních činnostech, kde jsem viděl jako třeba například moje slabiny. No. Kubo, ještě tě budu chvíli trápit. Samozřejmě, že tvýho minulého a současného parťáka jsme tady xkrát zmínili a mnoho našich posluchačů je samozřejmě oba dva zná. Tak se tě zeptám na jiný partnerství. Víme o tobě, že často si rád zahraješ s těma rodinnýma příslušníkama, to znamená jak s bráchou, ať už to jsou turné ABV nebo nějaké jiné, tak se svojí mamkou nějaký mixy. Tak mě zajímá tvůj pohled na rodinný beach volejbal, jako s kým se ti hraje dobře z těch dvou jmenovaných, nebo naopak špatně, a nebo jestli tam chodíš na ty turnaje z donucení, či naopak jako seš ten iniciátor toho na ten turnaj jít, tak to by mě fakt jako zajímalo. A tady, jako co se týče rodinného pohledu, netrápí jenom Havlisa. Tak z donucení rozhodně nechodím na ty turnaje. Tak třeba s bráchou jsem s ním vlastně hrál třeba prvních jako 5 let, co jsem právě hrál volejbal, nebo co jsem snažil hrát ty turnaje už. Mm-hmm. Takže už jsem jako na něj zvyklý, vzhledem k tomu, že asi vídám a jako znám ho. Tak Matějovka jako je prostulej, že jo? Velmi prostulý. No, takže jako vím, co od toho čekal. No a tak s mamkou si taky rád zahrát mixy. Dobře. Třeba na mixy, kde svatomartinská husa, jak tam. Mi rád přijdu. Dobře. Havlis, když jsme u těch parťáků, tak ty nám prozrať, jestli máš na okruhu, ať už historicky z juniorů, případně z té kategorie do 22 let, nebo samozřejmě v mužích nějakého protihráče, soupeře, se kterým se ti opravdu, jako, nebo proti kterým se ti špatně hraje. Nebo tak nemáš ho z nějakého důvodu rád jako herně, nemyslím lidsky. Asi určitě by to byl Martin Melmuka, proti kterým se mi jako velmi špatně hraje. Za prvý, protože většinou prohraju, a za druhý, já nevím, prostě je to takový hrozně jako nahrocený. Zároveň mě to baví, protože je to právě tak jako nahrocený, ale už to není někdy tak přátelský, pak právě ty, když si třeba nepodáme ruku ani a tak. No. Tak to ale se teďka v covidové situaci stejně dlouho nemohlo. Takže tak nějak. Ale řekl bych, že je třeba tam rozlišovat jako opravdu to rivalství na hřišti a pak mimo kurt, protože na tom hřiště se chová každý úplně, bych řekl, jinak. A necharakterizuje to tu osobu. Havlis, využiju to teďka zase chvilku na dotazy publika. Kde v Česku se ti nejlíp hraje? Myšleno asi nějaký areál, kde absolvuješ turnaje. Tak byť mám opravdu prágičtým rád, tak si musím teda přiznat, že se mi asi nejlíp hraje v Brně. Protože za prvý mám na Sokoláku. No. Protože je tam opravdu, jsou tam skvělé možnosti, jak se například jít odreagovat. Třeba je tam hned opravdu velmi, velmi dobrý wellness centrum Maximus. Pak se člověk může jít opravdu vykoupat do svěží vody, do přehrady, která je na můj pohled velmi čistá.
A potom si mi, jako bych určitě tam viděl za ty přednosti prostě to, že to tam znám a cítím se tam jako komfortně, znám tam ty kurty, ty zážitky a všechno se mi to tam jako spojuje a prostě vím, že když tam je ten turnaj, tak tam se těším, takže ty mistrovství bych určitě rád viděl v příštích letech, aspoň jedno na Sokoláku. Na to ještě pro Havel se navazuje druhá otázka a to je, jestli umí slavit velká vítězství. Tak se tě chci zeptat, jako jestli to teda navazuje a rovnou chodíš jako do TP přístavu, jestli to ještě funguje, anebo nějak jinak a někde jinde. Tak řekl bych, že jakdy, určitě některá vítězství se prostě potřebují opravdu oslavit a to myslím opravdu oslavit, ale pak jsou některá vítězství, které by se si myslím neměly slavit s ohledem na vývoj té sezóny. Například, že když vím, že prostě skončím neděli a jsem unavený a chtěl bych se jít nějak slavit nějakým způsobem, tak prostě to ovlivní ten trénink celého toho dalšího týdne a potažmo toho turnaje. Takže řekl bych, že slavit se má, ale musí se vědět kdy. Dobře. Z pohledu trenéra jsem rád, že jsi to takhle hezky kulantně zaobalil. Tak zase přejdeme ke Kubovi. Kubo, prosím tě, teďka je relativně čerstvá informace. Opět se odložilo mistrovství světa do 19 let v Thajsku. Co na to říkáš? Tak já jsem docela rád, že jsi to odložil na září, protože v březnu mi to úplně nevyhovovalo kvůli maturitě, jak už jsem říkal. A jinak natrénováno máme, takže z tohohle pohledu to nebereme v potaz. Já taky si myslím, že, jako, že před léto by snad, nebo že do toho léta by se taky mohla ta koronakrize jako uklidnit a že bude víc prostoru právě na to trénování a že snad budeme víc připraveni. Takže jinými slovy věříš, že se opravdu v to září to mistrovství světa v Thajsku skuteční, jo? Doufáš? Spíš to doufám, ale třeba, Bůh ví, jo, kdy se to uskuteční, třeba to bude mistrovství světa u 50 let. Já taky doufám. Hlavně doufám, že se vám neposune věková kategorie, aby to potom nehráli místo vás ty mladší. No, no přejdeme zase k Havlisovi. Havlis, ty seš proslulej tím, že seš trošku jako, že dbáš o svůj vzhled, myslím tím i co se týče těla, když zrovna nenabouráš do větve, myslím tam z pohledu tý muskulatury. Tak nám řekni, jako co děláš nad rámec nějaký kondiční, respektive bíčový přípravy, jestli se nějak speciálně připravuješ? Tak určitě se teda speciálně připravu. Teďka jsem si nově vlastně v první vlně covidu pořídil domácí posilovnu. Nasledující otázku. Nějakých mých úspor a řekl bych, že no, začal jsem dělat různé věci, které mi pomáhají dosahovat lepších výsledků. Například není to jenom právě o té posilovně, ale i jsem zařadil nějaký dýchací cvičení nebo otužování, abych se třeba uměl uklidnit v ten správný moment, protože mi dělalo problém. A bavíme se jako o těch úspěších, jako furt o volejbale. Jo, jasně. Tady jako žádný jiný úspěchy nepadnou. Dobře. Ale řekl bych, že mi jako na to dýchání třeba opravdu jako pomohlo, no. Protože v těch koncovkách jsem měl jako problém udržet chladnou hlavu a většinou ty soupeři, co mě znali, tak to pak na mě otočili a dostkrát se to obrátilo v můj neprospěch. Nebo v náš týmový neprospěch. A neúspěch. Rozumím. A v té domácí posilovně přiblížíš nám trošku, co tam máš a nemáš? Jo, tak je to taková klec, kde vlastně máte volnou osu. Koupil jsem si ještě další osu, takovou speciální se šestiúhelníkem na mrtvý tahy. Mm-hmm. Pak jsem si koupil nově ještě bednu na skákání, abych zvyšoval výskok. A vlastně si trochu jako pliometrickou bednu. Pliometrickou bednu, no. A trochu si říct, že tam mám asi všechno, co potřebuju. Nebo pro ten můj typ cvičení, co potřebuju, tak si myslím, že tam mám všechno. Protože jsem jako dost hledal právě ten jako tu fyzickou přípravu, jsem se dost jako to snažil analyzovat, abych jako věděl, co přesně pro ten sport potřebuju a podle toho jsem si pak sestavil doma posilovnu. Například, že jsem si právě jako jak bych to řekl, nevybavil strojema, jako je roptopet a kolo, ale koupil jsem si správnou výbavu. Tak skoro bych řekl, že to je to samý roptopet a kolo, ale chápu. Tak roptopet a běžící pás, ale... Dobře. Prosím tě, Kubo, přejdeme zase k tobě.
Řekni mi tak nějak, když víš, že ta sezóna je taková typická, blíží se Vánoce, příprava si bude výrazně kratší, než byla obvykle. Jaký už teď si dáváš nějaký takový osobní, případně samozřejmě týmový, když neopomenu na Tomáše, cíle? Řekněme aspoň třeba pro tu zemskou sezónu. Tak asi především v té juniorské kategorii bych se rád zase třeba, když se nám to tento rok povedlo, tak se nějak jako umístit, jako bychom se kvalifikovali na mistrovství Evropy U20. Mm-hmm. A jinak jako na tu zemský scéně asi zase jako v těch dospělých snažit jako nějak dobře umístit. Aspoň párkrát asi. Tak to na to bych navázal, přece jenom teďka jste s Tomášem urvali relativně opravdu parádní výsledek v podobě třetího místa právě na Republice mužů. Takže vnímáš teďka tu sezónu, co bude následovat, spíše tak, že si jenom z mužské kategorie odskočíte na ty dvacítky, který si říkal, abyste je vyhráli, pokud budou nominační turné, získali nejen medaily, ale i spot na tu Evropu 20 a budete se jakoby realizovat spíše v chlapech, chápu to správně? Asi jo, asi se budeme snažit jako víc snažit prosazovat v těch chlapech. Mm-hmm. Ale jako určitě to nechceme nějak jako podcenit tu přípravu na ty dvacítky a zkusit zahrát pár turnajů už v té juniorské kategorii. Abyste sondovali, co tam je za protihráče, co největší rivaly. Chápu. Já se na podobnou otázku zeptám i Havlise, to znamená, předpokládám, že tím parťákem pro nadcházející sezónu bude Benny. Je to tak? To znamená, máte už nějaký daný cíle, aspoň takovýhle obecný, něco jako nám naznačil Kuba? Řekli, asi máme, určitě jsme si stanovili cíle. Řekli jsme si, že bychom si chtěli přiblížit minimální výsledku tedy Kuby s Tomášem na mistrovství České republiky a pak mít ty stabilní výkony na tom českém rybníčku a případně zkusit nějaký zahraniční turné. Nemusí to být přímo světová tour, ale například velmi dobře obsazený turné v Rakousku nebo v sousedním Polsku. Mm-hmm. Já zase využiju tady čas na dotaz z publika. Zdravíme tímto do Itálie. A jeden na české scéně velmi známý hráč z klanu Giavoronoků se ptá konkrétně Havlise na to, jak oslavoval po mistrovství republiky v Opavě. Tak nepotřebujeme žádný velký detail. Já nevím, jestli jsem slavil, anebo jestli to bylo tak, že jsem se potřeboval jako sklidnit z toho špatného bych řekl zápasu, ale slavil jsem tak, jak se prostě slavilo, no. Prostě tam byla ta komunita a myslím si, že jsou jako je málo turnajů, na kterých by se právě jako mělo slavit a mlčer si myslím, že ten turnaj těm oslavám právě patří, protože se tam spojuje obě dvě kategorie a opravdu člověk tam pak si může poznat ty lidi i mimo tu beach volejbalovou jako scénu. Chápu. Jinak jsem slavil teda, řekl bych, no, prostě se slavilo. Nebudu to dál. Já bych tomu jenom dodal, protože samozřejmě jsem trošku někde byl v Opavě taky přítomen, tak bych jenom dodal, že bohužel mistrovství republiky v Opavě trošku poznamenalo samozřejmě jako větší část tohoto času koronavirová omezení, anebo spíše řekněme, možnost nějaký nákazy a jeho přenosu, takže o toto v tomhletom pohledu bylo složitější v letošní sezóně. Já bych se vás kluci ještě zeptal na jednu společnou otázku a to je, jestli máte nějaký cíl a vize v mezinárodních turnajích. Uvědomuji si, že Kuba už nám prozradil cíle 2, dostat se na Evropu, respektive doufáme, že se uspořádá mistrovství světa do 19 let v Thajsku. To všechno víme, ale jestli nemáte třeba už ambice zkusit i nějaký mezinárodní turnaj, myšleno především asi méně počet hvězd, jakoby FIVB světový série. Tak já jestli teda můžu, tak máme v plánu s Vítěm navštívit nějakou tu světovku, ale ještě nevíme kam, je to teda dost komplikovaný kvůli tomu koronaviru. Chtěli jsme to spojit s dovolenou, jelikož se naše rodiny jako znají, tak si myslíme, že
když by se to tam náhodou nevyšlo, takže si tam aspoň můžeme udělat dovolenou, protože přece jenom je to poměrně nákladný, jelikož nemáme žádný body a musíme většinou velmi daleko na ty opravdu neobsazený turné. Takže máme to v plánu a ten cíl je si zahrát na nějaký tý světovce a dostat se co nejdál. Kubo, stejná otázka. Jo, za mě určitě taky bych se rád někam podíval, jako už. No právě, že jako je to určitě nová zkušenost, jako zkusit proti novým hráčům a taky dospělým na té mezinárodní scéně. A no, a já nevím, že si vzpomínám třeba, že jako spousta kluků už jako v mém věku už taky právě někam vycestovala, tak si myslím, že už by to byl třeba ten pravý čas, jako se někam zkusit podívat takhle. Tak já doufám, že si vzájemně pomůžeme, myšleno i s volejbalovým svazem, protože víme, nebo vím, že je tady nějaká ambice pořádat i dvojhvězdičkový turnaj, kromě Ostravy, tak doufám, že to po všech směrech klapne a že třeba budete mít i možnost si tam zahrát nebo se tam nějakým způsobem probojovat. A kdyby ne, tak Ondra to zařídí. Rozhodně. Já bych se ještě chtěl zabřednout do takového méně asi příjemného prostředí. Teďka myslím, jedna taková nemilá zkušenost Kuby taky se pojí s Opavou, ale jiným turnajem. Kubo, ty jsi měl takový drobný, řekněme, kolaps na mistrovství republiky do 20 let, jestli se nepletu, tak jenom divákům ho asi prosím jako nějak popiš z tvý iniciativy nebo z tvýho pohledu, perspektivy a řekni, jestli se v tom směru nějak poučil nebo jak to vnímáš. No, abych se z toho rád nějak poučil, ale vzhledem k tomu, že se mi to nedostalo úplně od doktoru odpovědi, jako co se mi přesně stalo, tak úplně nevím, co jsem udělal špatně, myslel jsem si, že si dávám pozor, ale asi jsem se vystavoval příliš tomu sluníčku, jako protože na mečer U20, která tenhle rok Opavy, byly extrémní teploty, bylo jako, byly třicítky a evidentně, no, hráli jsme ještě maximální počet zápasů, evidentně jak můj organismus už to nezvládl. Že jsme právě v průběhu jako minulých týdnů hráli ještě snad další tři turné během jako úplných předchozích, to byly dva týdny. No. Jsme hráli kvalifikační turné a ještě vlastně mečer U22. Takže asi jsem se na to měl nějak líp připravit, že jsem prostě nějak asi energetický, jsem to úplně nezvládl. Kluci, já bych ještě zůstal u vás jakoby obou v tomhletom daném tématu. Mě by tak nějak zajímalo, protože se na nás dívají i diváci, doufám, že z řad členů a mladších členů než jste vy, klubových, tak mě by tak nějak zajímalo, dokážete ve stručnosti společnými silami popsat právě to, jak by asi ideálně měl vypadat ten turnajový den či turnajový víkend právě z pohledu z té stravy a pitného režimu. Za prvý mě to zajímalo mě jako trenéra, za druhý věřím tomu, že to zajímá naše diváky, mladší diváky, tak aby si prostě nemysleli, že je ideální si zajet omezi pauze na sýr v bulce a večer si dát knedlo, vepřo, zelo a krom toho pít celý den Fantu. Tak by mě právě zajímalo, jestli jste ochotný a schopný nějak to popsat. No, já teda nejsem úplně expert přes tu výživu a stravování, ale tak asi logicky třeba, když je víc teplo, tak víc piju a připravím si nějaký jako energický nápoj třeba, protože vím, že třeba můj organismus, jakože oproti třeba Štěpánovi jsem jako daleko menší, tak potřebuji jako přijímat daleko víc jako energie. Takže připravím si asi nějakou svačinu a no, hrál. Tak já bych asi řekl, že záleží na to, v kolik se začíná, protože když bych začal v 9, tak vím, že si nestihnu udělat vajíčka, protože abych vstával tak brzo, než bych je strávil, tak to prostě nestihnu. Takže když třeba hraju 9, tak si dám nějakou ovesnou kaši s nějakým ovocem a spíš to jako tak decentní snídaně a spíš se pak až po tom prvním zápase nějakým stylem dojím. A potom v průběhu toho dne se snažím jako doplňovat dost jako minerály, protože mám
poměrně problém s křečema, takže bych doporučoval určitě nějaký magnésky nebo tak. A pak co se týče obědu případný případným jako no, prostě co se týče obědu, tak tam bych to viděl zařadit něco lehčího a opravdu to zvážit prostě s tím, v kolik člověk hraje, protože jako nejde říct jako univerzální jídelníček na ten den, záleží opravdu na to, jak je ten den jako sestavený. A podle toho například já třeba mámě řeknu, že hraju 10, ve 12 a ve 2 a podle toho ona mi jako udělá jídlo takzvaně na míru. Tak to jsou hezký odpovědi, já vám jenom teda přeju hodně, hodně turnajů tady blízko Prahy, aby vás ty maminky mohly odzásobit. Nevždy to je asi takhle jednoduchý. Já bych ještě měl další otázky opět tohoto typu. Opomeneme už stravu a pitný režim, ale zajímalo by mě jako to fungování na tom turnaji, což prostě k tý řekněme nějakému tomu zdravému fungování sportovce na turnaji patří, zvlášť když je vícedenní. Víme, že třeba mistrovství republiky může trvat 2-3 dny, mezinárodní turnaj může trvat 4 dny, stejně tak jako ty mládežnický vrcholný akce typu mistrovství Evropy, mistrovství světa. Zajímalo by mě, jak to vnímáte, protože já jsem se jakoby nejenom v této sezóně a konkrétně jako s vámi, myslím tím s vaší tréninkovou skupinou Unii U22, vyzkoušel několikrát, že ten pohled na věc je trošku jiný, tak bych jakoby zacílil konkrétně, jak si třeba představujete vystupování profesionální dvojice, řekněme na turnaji mistrovství republiky mužů či žen, a to fungování vás. Má se jako přibližovat, jaký má být stejný, odlišný? Jo. Tak já bych řekl, že určitě jako profesionálně chovat bych jako začal tím, že by tam člověk měl přijet včas a ne opravdu jako pozdě, což mě teda osobně taky dělá někdy problém a není to jenom netbal Kuby. Ale takže určitě to přijet včas a zorientovat se nějak v tom prostředí a pak opravdu dbát na to, že to jako je turnaj, že je to něco jako práce, prostě, že se tam člověk nějak opravdu musí chovat, jako, že to není, jak bych to řekl, jako pořád to je koníček, ale už to je jako něco víc než jenom koníček, takže bych řekl, že člověk si opravdu musí jako stanovit nějaký chování, který to, a to může být pro každý jiný, takže bych ti neřekl jako konkrétně, ale někdo se chová tak, někdo se chová jinak, ale prostě pro někoho to může být profesionální, pro někoho ne. Řekl bych, že třeba, kdybych tady vypíchnul, tak Markéta Sluková má opravdu vzorný příkladový chování, ale například jiní ho nemají. Dobře, Kubo, máš nějaký doplňující informace, který Havlis neřekl? No, tak asi, nevím, jak řekl Havlis. Prostě já si rozdělu, když jdeme hrát pražskou juniorligu a když jdeme hrát mistrovství republiky, tak prostě k tomu přistupovat nějak zodpovědně a nějak jako starat se v tu chvíli o to, abys jako na další zápas byl co nejlíp připravený. Dobře. Takže nějakým smyslu jako třeba se zbalit hned po zápase, jak ty říkáš, jako vynechat ty uličky slávy. Já nechci, abyste popouškovali mě, ale je pravdu, že touto otázkou jsem trošku cílil na to, že jak jsi zmínil tady Markétu s Bárou, tak oni opravdu prostě se poctivě zdravě rozcvičí, odehrajou to utkání. Teď nechci, aby to vyznělo jako špatně, ale splní si ty povinnosti, to znamená poděkují divákům, případně podepíšou někomu tričko nebo kartičku s fotkou a potom prostě se zase odeberou, kde si splní doprotažení, stravu a zase se jakoby už soustředí na rozbor toho dalšího soupeře, pak třeba přijedou do areálu, pokud z něj odjedou a přesně vynechají takový ty prodlevy, kdy se vystavují slunci, kdy nestihnou kvůli tomu jakoby zdravě a rychle se najíst, aby měli energii do těch dalších utkání. Tak mě zajímalo, jestli i tohle to nějak vnímáte, případně jestli to zase chcete nějak doplnit, nebo tušíte, že v tom jsou rezervy nebo něco podobného. Rozvineme ještě diskuzi. Tak jestli to, tak já si myslím, že třeba jako mě by chování jako Markéty, byť ho opravdu obdivu, nevyhovovalo, protože já se potřebuji na tom turnaji celkově cítit dobře, takže když vyhraju, tak to potřebuji někomu sdělit, když prohraju, tak to potřebuji pochopitelně někomu sdělit.
Takže já si jako nemyslím, že je vhodný se jako jít do ústraní a nikde nebejt. Určitě je důležitý v těch parných dnech jako nevystavovat se tomu slunci, ale zase záleží prostě komu co vyhovuje. Prostě někomu je to jedno, válí se tam polonahej a je s tím v pohodě. Někdo se opravdu potřebuje jít jako lehnout, zregenerovat, pustit si například muziku nebo nějaký jiný aktivity. Takže je to taky spjatý s věkem třeba, že jo? Je to určitě spjatý s věkem a určitě asi i s tou výkonností. Přece jenom Markéta hraje na jiný úrovni než my. Nebo Kubo, než máš ještě něco doplňujícího? Já osobně třeba vím o sobě, že jako potřebu po zápase vypadnout a někde si jako odpočinout, ale jako málo kdy si odpustím nějaký ten kontakt jako s ostatními lidmi, ať už teda po prohraném nebo po vyhraném zápase. Chápu. Kluci, tak já bych vám chtěl poděkovat, že jste tady se mnou vydrželi rozhovor. Myslím si, že nebo z mýho pohledu to bylo určitě velmi příjemný. Děkuju vám, jsem rád, že jsem vás po dlouhé době viděl. Věřím, že se jak s vámi, tak i s vámi, členy klubu, brzo setkáme na písku, konkrétně teda už v hale, že ji brzy společnými silami postavíme. A jinak vám všem přeju hezký zbytek první adventní neděle. Děkujeme za pozvání a těšíme se na příští týden na šestý díl. Dobře, mějte se hezky. Naschledanou. Čau.